Jinak já jsem Edita Dostálová, já jsem ta manželka, dostala byla na předchozí přednášce. Musela jsem si vzít mikrofon, protože asi slyšíte na mém hlase, že taky nejsem moc v pořádku, občas si možná trošku zakašlu. Ještě než začneme, tak já se zeptám, nechce si z vás tady pro někdo pro něco přijít? Ne. Tak, já jsem učinila takový malý test. Protože když jsem měla jmenu naposledy přednášku, tak jsem zjistila, že strašně moc lidí nečte ty texty k těm přednáškám. A tak jsem udělala to, že na konci popisu své přednášky jsem umístila jednu takovou větu, že kdo se dočetl až sem, tak má na začátku přednášky přijít a zeptat se mě, nebo říct heslo, chci víc. Hádejte, kolik lidí přišlo? Jeden. Takže z toho na základě Paretova pravidla, protože teďka to Paretovo pravidlo trošku zkoumám a velice ráda se zabývám právě psychologií prodeje a různě právě online marketingem a webinářema a podobně, tak jsem se rozhodla pro tento pokus. Čili z toho vyplývá, že v podstatě nemá smysl psát texty přednášek. Tak. Název. Název je velmi důležitý, ale ani ten název té přednášky kolikrát může být velmi zkreslený. Setkala jsem se tím sama, ještě než teda začnu, ještě dochází poslední opozdilci, kdy jsem měla na e-shop víkendu loňský rok přednášku webináře, knihy a online kurzy nejlepší pro vaše podnikání. Drtivá většina to pochopila tak, že budu vykládat o tom, jak se natáčí webináře. Já místo toho povídala o tom, jakým způsobem, nebo které opravdu webináře jsou pro vaše vlastně podnikání ty nejlepší na internetu dostání. Ale došlo mi to až vlastně na konci té přednášky. Takže i s takovými vlastně poučeními se člověk jako ve své praxi setkává a je velice, velice důležité, jak to vlastně napíšete. Kolikrát dvěma slovama nebo třema slovama řeknete víc než pěti nebo šesti, protože lidi se zaměří na to jedno slovo, prostě lidi nečtou. Přišli, ale taky když na tebe takhle divně koukají a říkají si Hrdek ženská, já jsem čekal úplně něco jiného, tak to není na to nejmotivačnější. Tak, budu vám tady dneska vyprávět dva příběhy, nebo vlastně budu jich vyprávět víc. Vlastně Tomáš Baťa a Henry Ford jsou jenom takový dva počáteční, velice dva úspěšné příběhy. Budu tady vyprávět jeden neúspěšný příběh. Celkově oba dva jsou to současníci. Narodili se přibližně ve stejné době. Já vám ještě na začátek trošku popíšu tu dobu, protože ta doba se hodně lišila od té naší. V podstatě oba dva pocházeli z velmi chudých rodin. Tomáš Baťa byl syn obuvníka, tatínka, který v podstatě celý život šil boty a chtěl dosáhnout velkých, měl velké ideje, velké sny, velké plány. Ale nikdy se mu to v podstatě nepovedlo. Vždycky do něčeho šel a okamžitě po pár měsících vlastně ten jeho projekt zkrachoval. Naopak Henry Ford byl farmář, tatínek Henry Forda. Naopak ten zase chtěl svého syna mít farmáře. A Henry Ford samozřejmě to vůbec nechtěl. Ten naopak měl úplně jiné vize, jiné sny a jiné plány. Oba dva začínali úplně s minimem. Oběma zemřela maminka. Jednomu už bylo 10 let, druhému už bylo 13. Ty jejich vlastně životní příběhy jsou dost podobné, ale to vnímání a vůbec přístup jak v Americe, tak tady byl dost rozdílný. V Čechách se vlastně celá ta společnost chovala trošku jinak. Celá společnost byla tříděna na pány a nepány. Pánové nosili klobouky, byli vážení a nepracovali. Naopak prostě ty nepáni, ty v podstatě to byli obyčejní dělníci, kteří pracovali v továrnách. A tenhle dvě zaměstnání se prostě nesměšovaly. Neexistovalo, že by majitel továrny pracoval, dřel a podobně. To prostě neexistovalo. Celkově ten příběh Tomáše Bati začíná roku 1876, kdy se vlastně narodil. Od 15 let, nebo celou dobu, vlastně má takové různé podnikatelské záměry. V 15 letech začíná poprvé samostatně, zkouší samostatně podnikat. Dokonce přišel za tatínkem, jestli mu dal nějaké peníze. Tatínek mu říkal, nazdar, dobře, nic nedostaneš. Po 14 dnech se vrátil a toho ale nezlomilo. Když ve Vídni měl obrovský neúspěch, tak vlastně zkoušel další a další věci. V 16 letech se vydal třeba na 2 týdny do Prahy, kde zkoušel v 16 letech tehdy přemlouvat ostatní pány, aby mu nějakým způsobem dali objednávky. To se mu částečně podařilo.
Ale furt ten biznis s tím tatínkem, nebylo to ono. Sám vzpomíná ve svých vzpomínkách, jak ho neustále pohlavkovali v dílně a on přece chtěl jakoby trochu jiný život. On nechtěl to, co vlastně prožíval u toho táty. Chtěl to prostě jinak. Nakonec on, bratr Antonín a sestra zakládají podnik. Tady vám ukážu, tady máte všichni tři. Tomáš Batě je tam vlastně úplně nahoře. Byl mladší než jeho bratr Antonín. Tady máte jejich první logo, Tomáš Antonín Baťa. Otec je podpořil, vyplatil je a začínají s 800 zlatými. Snaží se zapadnout mezi pány, nosí ty klobouky, chodí večer do té hospody a snaží se prostě hrát si na tu honoraci. Sami říkali, že prostě neměli žádné peníze, že se třeba škudlili o jedno pivo. A samozřejmě po roce přichází první obrovský zlom. Zjistí po roce, že v podstatě jsou totálně na nule. Navíc, že dluží, kromě těch 800 zlatých, dluží na směnkách a všemu, že tehdy to fungovalo tak, že jste si v podstatě upsali na úvěr. Vzali jste si materiál, zaměstnali jste si dělníky a pak z toho, co jste prodali, jste jim vlastně dávali jakoby zpátky. Třeba i jednou za půl roku. Oni přišli s unikátní pracovní dobou. Měli 12-hodinovou pracovní dobu a dávali vlastně dělníkům týdenní výplaty. Po tom roce zjistili, že jsou vlastně 8 tisíc v dluzích. 8 tisíc byla tehdy obrovitánská suma. Bylo to v podstatě, no dneska byste to měli na několik set tisíc, což pro tři mladé lidi, kteří prostě byli úplně plní očekávání, to bylo strašné. Tomáš Baťa přichází před svou jednu z největších životních zkoušek. Teď jsem se díval konkurzu přímo do očí a počal jsem ježit vlasy. Viděl jsem, že konkurs je vlastně smrt a já chtěl žít. Moje touha po fyzickém životě byla zrovna tak silná jako odpor proti morální smrti. To byl jeho pohled na krach. On když viděl, že by měl zkrachovat, tak to cítil, jako kdyby měl zemřít. To je ten prostě zlom. Spousta lidí by se vzdala, spousta lidí by, prostě to, by se na to vykašlala. Řekla by, šla by pracovat tomu, třeba tomu tátovi, ale on ne. Prostě Tomáš Baťa každou svou v podstatě buňkou začal bojovat. Ze začátku říkal, že byl hrozný problém si jakoby odprosit od toho názoru té většiny a přestat si hrát na toho pána. A začal pracovat velice tvrdě, začal pracovat dnem, nocí, sám si řezal kůže, sám si dělal různé prostě nákresy těch bod a spolu s řadou dělníků to vlastně jakoby stříhali, ráno to odvážel a to bylo 19 v podstatě let. Rok tvrdě pracoval, od nevidím do nevidím. Kolikrát se dělníky vyplácel takovým způsobem, že v podstatě jim nezbylo vůbec nic. Sám vzpomíná na to, jak třeba jeho sestra Anna brečela, protože týden doma nebyl chleba. Můžete si představit dneska dnešní podnikání, že byste měli týden na chleba? Prostě dneska je to úplně nemožné. Prostě my nevíme, co to je hlad, nevíme, co to je nedostatek. Každý z vás má postel, čistou vodu, máte všechno. Oni tehdy v podstatě neměli skoro nic. On to nevzdal. Po tom roce, když vlastně viděli ty lidi, kterým jim dlužil, jak strašně maká, tak mu dávali další a další důvěru. Vybudoval si důvěru s těmi lidmi. Po roce říkal, že už byli téměř na nule. Ještě neměl nic, ale už to bylo téměř vyrovnané. V tu chvilku přišla další rána. Banka nebo vůbec taková úvěrová společnost, které si půjčovali, tak zkrachovala a jeho bratr se přiznal k tomu, že podepsal směnku na 20 tisíc zlatých. Čili oni po tom roce, když těch 8 tisíc konečně nějakým způsobem splatili, tak zjistili, že jsou opět totálně prostě ponořeni v těch dluzích. Tomáš Baťa opět začal strašně bojovat. Zase spousta lidí by to zdala. Vykašlala se na to, řekla by, na tohle prostě nemám. Některý lidi prostě by už byli zkrachovalí. Ne, nebyl to Tomáš Baťa. Prostě začal bojovat a už jak měl vybudovaný ten systém, tak prostě pracoval dál. Podařilo se mu to po dvou letech, se mu to podařilo rozdýchat, za dva roky zaplatil ty dluhy a vlastně se z toho vyhrabal. Jeho se to třeba položilo, protože tehdy té úvěrové společnosti dlužila většina těch šestů. Tak, tady ještě to posunu. Tak. Po nějaké době přišel s další jakovým, úžasným momentem. Ta firma už se mu rozjela, přišel na nové plátěnky. Neustále se snažil myslet nějaký nový směr. Všichni vyráběli kožené boty. On přišel s tím, že v podstatě ty kožené boty si může koupit málo kdo. A tak přišel s plátěnou botou, která měla koženou špičku a zbytek bylo plátno. Tím botem by byly boty se rychle šily. Byly velmi dostupné a byly dostupné hlavně všem. Tím se velice udělal jméno a celé se vlastně se rozjelo.
Potom zjistil, že český švec dokáže vyrobit jednu botu, nebo za den vyrobí 1,5 páru bot. V Americe vyrobili 10 párů bot. To samozřejmě zvídavému Tomáši Baťovi nedalo. A tak prostě v nějakých 28 letech vzal 3 své nejlepší dělníky a jeli do Ameriky. Neuměl jazyk, neuměl nic. To ale nezastavilo. Každé ráno, opět to vzpomínal v svých vzpomínkách, každé ráno v 5 ráno vstával a začal obcházet vlastně jednotlivé podniky. Moc se mi pracovali ti, kteří měli tu práci, ale ne ti, kteří ji neměli. V 5 ráno prostě musel zaťukat na ty dveře v každé fabrice, vezmete mě, co umíte? Umím všechno. Mě říkali, haha, to určitě. Každý den obcházel 20 podniků. 6 dní v týdnu. To znamená, každý vlastně týden obešel 120 podniků, aby ho někde zaměstnali. Nepodařilo se mu to. Tak, pak si řekl tohle. Nebudu jíst. Nedostanu práci. Dostal jsem ji. Stuláka bez cenného člověka se stala rázem šlechtic. Z rukou vysedy cáry, ale hlava seděla pevně na svém místě. Byl to by takový zlomový moment, kdyby se zase spousta lidí vzdala. Spousta lidí by to vzdala po třetím pokusu, po pátém. Ne, on těch pokusů prostě měl stovky a stovky. Ale prostě on se nikdy nevzdal. Prostě cokoliv prostě bylo, tak zkoušel a zkoušel a zkoušel, dokud prostě nenašel ten způsob. To byl jeho recept úspěchu. Prostě on bojoval a bojoval různými způsoby. Musím tady říct, že většinou, co jsem narazil, tak většinou to bylo spíš čestně. Někteří samozřejmě bojují dost nečestně, ale on opravdu se snažil a své dělníky velice uznával. Snažil se opravdu tím dělníkům vycházet stříc, všem možně. Asi jeho největší problém byl, tady ještě, přestalo to fungovat. Jo, tady má tu plátěnku. Tohle je jeho podnik v roce 1905. První plechový komín. Dost často to vzpomíná. Protože do té doby tam vlastně nebylo nic. Zlín jako takový byl velice špatné místo pro podnikání. Nebyly tady vlastně pořádně voda, byly tady hory, nebyl tady v podstatě žádný ekonomický průmysl. Něco tady budovat, říkal, tohle bylo naprosto šílené. Tady něco takového budovat. Nicméně jeden jsem se mu postupně povedl. Zažil si několik i stávek, když prostě chtěl zavést ty americké postupy, tak mu lidi stávkovali. Největší asi krize nastala v roce 1923, kdy po válce prostě nastala ekonomická krize. Přemýš má plné sklady, má plno dělníků, já spíš procházím takové ty zlomové momenty, má plno dělníků a teďka vlastně jako je nemá z čeho zaplatit, protože nikdo nekupuje. Lidi prostě nemají co jíst, tak proč by kupovali nějaké boty. A přichází s tímhle tím brilantním nápadem. Tady možná tu pěstu už někdy viděli nějakém plakátu. Všechny boty, které měl, zlevnil na 50%. Uvědomil si jednu věc, že udělá prostě, že to musí dostat mezi lidi. Udělal masivní reklamní kampaň a po celé republice vysel ten plakáty. Nakonec všichni čekali, že Baťa zkrachuje, ale on neskrachoval. Prodal sklady, získal aspoň část kapitálu, mohl vyplatit aspoň částečně dělníky a navíc si udělal obrovské jméno. Když skončila krize, Baťa z toho vyšel úplně vítězně, protože ho znala celá republika a nosila jeho boty. Za 50%. Ale i to se mu povedlo. Prostě našel řešení z té krize. Tak. Neříkej mi, že to nejde, když řekni mi, že to neumíš. To bylo takové z jeho hesel. To se továrna v roce 1929. Moc druhu to nevidíte. Tak. A teď už vypadají jeho závody v roce 1928. Vidíte tady plno budov. Začal stavět domy pro své zaměstnance. Přišel s dalším řešením, protože on chtěl nějakým způsobem zapojit své zaměstnance do chodu toho řízení podniku, tak udělal to, že zavedl podíl na zisku, ale také na ztrátě. Když se nedařilo, dostali menší plat. Když se dařilo, dostali naopak větší. Snažil se celou dobu vlastně zapojovat a vychovávat své budoucí zaměstnance. Vytvořil školy, kde si školil své budoucí obchodní oddělení vedoucí. Nosili klobouky, učil se jednat se zákazníkem. Tak, a tadyhle máme asi takové shrnutí.
To konám končí rokem 32, protože Tomáš Baťa v roce 1932, jelikož byl milovník aut, tam vlastně můžete vidět takovouhle jizvičku, to bylo z jedné nehody, několikrát přežil svou smrt, ale nepovedlo se to v roce 1932, kdy jeho letadlo spadlo a on vlastně v 56 letech umírá. V té době ale jeho v podstatě továrna čítá přes 60 budov, má domy, školy pro zaměstnance, sám byl starosta, měl různě zdravotní zařízení, pobočky více než 60 státech a přes polovinu zahraničního československého exportu tvořily výrobky firmy Baťa. Obrat firmy přes 2 miliardy tehdejších korun. Určitě to krát 25 na dnešní. Komu tohle se prostě povede? Prostě Tomáš Baťa byl je obrovským symbolem a bohužel se o něm moc málo mluví. Spoustu lidí ho přirovnává ke Steve Jobsovi. Já bych řekla, že on to měl ještě mnohem těžší, protože začínal absolutního vlastně z ničeho, ani neměl vlastně ty zdroje a ještě musel překonávat spoustu předsudků. Ale dokázal to. Tak, ještě budu tam mluvit o druhém, takovém geniovi. V podstatě jsou současníci. Když se narodil Tomáš Baťa, tak Henrymu Fordovi bylo 13 let. Tak, my tady nemáme ten vršek vidět. Jeden z jeho výroků je, jestliže existuje nějaké tajemství úspěchu, pak spočívá ve schopnosti postavit se na místo druhého a vidět všechno svýma, tak i jeho očima. On přišel už v 16 letech s jednou geniální myšlenkou. Já to zkusím najít. Tak. On si v 16 letech už napsal do svého deníku. No, pardon. No, to je jedno. Tak, on se už zapsal dvě základní myšlenky, že v podstatě, když chcete něco prodávat, tak to musí být dostupné pro všechny. Musí to být dostupné co nejširší veřejnosti a hlavně to musí být za nízkou cenu. A pak ještě řekl jednu věc, že lidi nevědí to, co vlastně chtějí, dokud jim to vy neřeknete. V podstatě pochopil, že musí prodat nějaký výrobek, který bude dostupný pro všechny a za druhý musí ho masivně propagovat. Tak. Tady ho vidíme. On byl velký propagátor a milovník techniky. Zbožňoval strojky. Naučil se třeba rozdělávat hodinky, opravoval širokému okolí. Když ve 12 uviděl poprvé parní lokomotivu, tak se vrhl na průvodčího a začal ho prostě způsobil obrovskou zácpu ve městě, protože prostě chtěl vědět, jak to funguje. Ta technika ho odmala zajímala, ač ji nikdy nevystudoval, to je největší paradox. Jo, on vlastně se všechno na to naučil sám. V nějakých začátku vlastně byl farmářem, taky zkusil prostě samostatně se rozjet biznis, ale musel se vrátit zpátky na farmu. Farmaření nesnášel, protože to bylo jako mrhání a ztracený čas. Nakonec se v nějakých 26 letech osamostatňuje, bere svoji manželku a odjíždí a vlastně získá zaměstnání u tehdejšího vlastně velkého průmyslníka a podnikatele Edisona. Edisona většině znáte jako možná člověka, který vynalezl žárovku, ale on to hlavně byl velký průmyslník tehdejší doby. Za 4 roky se vypracuje na hlavního inženýra. Vůbec to nestudoval nikdy, takže opravdu on byl velký nadšenec. Mezitím ale jeho nadšení technikou nepolevuje. Tohle je takzvaný kvadricykl. Ten 2 roky budoval ještě s jedním člověkem ve své garáži. Byl naprosto nadšený, protože prostě miloval tu techniku a vypadalo to jako různě bizarně. Když po 2 letech konečně ten kvadricykl s ním dostavěl po nocích různých soužení a překážek, tak najednou zjistil, že nevejde z té kulny, kde to stavěli. Ve 4 ráno vzal sekiru a rozmlátil celou tu kulnu, jenom aby ten kvadricykl vlastně dostal ven. A ve 4 ráno v hrozném liáku a dešti vlastně testovali ten svůj kvadricykl a proháněli se tím městem. Samozřejmě tam ty bizarní kousky se brzo doslechly i v továrně a přišel další takový zlom. Právě Henry Fordovi nabídli jednu věc, řekli, hele, ty necháš toho svýho koníčka a my z tebe uděláme generálního ředitele celé firmy, celé fabriky. Henry Ford 10 dnů a nocí prostě nešel spát a přemýšlel, mám být generálním ředitelem, anebo mám prostě vzít to místo, a teda nebo mám odejít a splnit si té své sny.
On měl sen o tom, že vlastně vyrobí automobil, který bude dostupný pro všechny, který budou moct používat jak farmáři, tak i prostě lidé a budou vlastně ho používat všichni. Nakonec se rozhodl, že vlastně dal výpověď a šel zase za tím svým snem. Problém ale byl ten, že když se dal dokupit s dalšími lidmi a začal to vlastně zprovoznit ten svůj sen, tak se zjistila, že to je člověk, který byste asi nepovažili moc za sympatického, protože on byl velice arrogantní, upřednostňoval své názory a vlastně, když někdo měl jiný názor, tak ho to bral jako útok na svoji osobu, takže se strašně hádal. Takže vždycky si našla nějakou skupinu osob, pak vlastně se rozešli ve zlém, zase další skupinu osob a takhle to šlo asi 4x, 5x. Vždycky to zkusil s nějakou osobou, už nikdo s ním nechtěl nic společného. Dokonce se to šlo tak daleko, že investoval všechny své úspory a ono se to nepovedlo. A skončil vlastně na pár let u otce na farmě, protože neměli vůbec čeho žít. Mohl být generálním ředitelem, když se to skončil na farmě. V tu chvilku by to pro spoustu lidí opět bylo strašný životní zlom a zklamání. Ale to by zase nebyl Henry Ford. Stejně jako Tomáš Baťa, v tom se chvilku vždycky hledal nějaké řešení. Hledal, nezdával se těch svých snů a šel prostě dál. Tak a nakonec přichází, nebo zakládá Ford Company Motors. Zase několik bylo tam dohadů a podobně. A zkouší nové automobily. Ten jeho sen prostě žije dál. Najít levný automobil dostupný pro všechny. Zkouší automobil A, B, C, postupujeme dál, tak zkouší N. No prostě projede celý písmenka u abecedy. Když už jsme u SK, je to 18. model, tak už to není ono. Prostě automobil, prostě, jo, začíná se znát stava známý, ale není ničím výjimečný. Není ničím prostě jiný, čím by se odlišoval. Asi řešil v tu chvilku to, co jsme řešili spoustu lidí z nás. Čím se odlišujeme? Čím prostě, jakoby přálkami ty zákazníky. Nakonec přišel s tím svým automobilem, zahodil všechny staré plány a přišel s tím Fordem T. Ford T. Z začátku se tomu strašně lidi smáli. Obrovská kola, vysoký podvozek. Nejdříve šel s úžasným prohlášením, že v podstatě ten Ford T si bude moct koupit každý. To lidem vyrazilo do sladech. Začínal na $800, což už tehdejší, byla to tehdy cena, která byla levnější než nejlevnější automobil v tehdejší době. A začaly se roztáčet ty vlastně kola té výroby. Začaly mu říkat plechová leasinga. Ale ten vůz dokázal projet zorané pole, dokázal vyjet jakoukoliv vlastně překážku a dokázal i neuskutečným způsobem velké vzdálenosti ujet. Ford ho testoval se svými nadšenými inženýry, ujeli v něm 2200 km na spotřebu 7 litrů na 7 km na 7 km měl spotřebu 1 litr, což tehdy byla velice dobrá spotřeba. Já to trochu zkrátím. Ten sen se nakonec prodával nějakých skoro 20 let. Vyjel ho 20 milionů kusů a Ford dokázal jednu úžasnou věc. Tu cenu dokázal snížit až na $270. Byly to jenom pro naši představu 3 měsíční platy tehdy dělníka. Takže si vemte, nechtěli byste vůz, který sjede zorané pole, které vyjede jakýkoliv kopec, který se nezasekne, který si můžete sami opravit a stál by na dnešní cenu 75 tisíc? Úžasná cena. Pro lidi tehdy, co vlastně neměli absolutně nic. A hlavně tady vlastně vůz žádný už nebyl. Takže dokázal to, že vlastně z 10 vozů v Americe 9 jich bylo značky Ford. A tím se vlastně nesmazatelně zapsal do dějin automobilismu, historie a vůbec. Když se zdá, že všechno jde proti tobě, pamatuj, že letadlo vzlete vždy tady větrem a ne s větrem. Taky úžasné heslo. Tady ho vidíte už po nějaké době, to je už vylepšená verze, 20. miliontý kus. Tak, teďka trošku z trochu jiné soudku. Teďka vám řeknu jeden příběh, který nemá tak jako šťastný happy end. Tak tady dámy mají trošku usekné té hlavy. Doufám, že se vás pánové trošku tím si probudila. Určitě každý z vás, nebo minimálně jste slyšeli, je tady někdo, kdo v životě neslyšel značku Victoria's Secret? Ne. Tak dobrý, tak dva lidi. Victoria's Secret je v podstatě jedno z nejlepších nebo i nejvíc komerčně žádaných značek. Jenom ta firma má hodnotu dneska 7 miliard. A v podstatě i
pro modelky stát se Victoria's Secret andělky, to znamená ženami, které by na přehlídkách takhle právě ve spodním prádle Victoria's Secret s těmi křídly, když jdou na takové přehlídky, tak to je pro ní vrchol kariéry. Je to pro nejžádanější a nejlepší modelky na celého světa. Představ si nejdražší kolekce. Ta značka začala v době, kdy jeden muž, Roy Raymond, zjistil, že v podstatě, když jde do obchodu a chce koupit nějaké spodní prádlo své manželce, takže je takovým nevítaným vetřelcem. Je mu nepříjemně, protože vlastně ty prodavačky na něj koukají jako na zvrhlíka. On tady si koupuje spodní prádlo? Co to je za chlapa? Tak v podstatě v roce 77 zakládá značku Victoria's Secret. A dělá to takovým způsobem, aby to byly v podstatě prádlo, ale pro chlap, dámské prádlo, ale aby si ho mohli koupit jako chlapi pro své manželky. Takže tam dává pohodlné gauče, dává tam takové barvy, věsí to na zdi, aby ty chlapi se nemuseli probírat těma ramínkama. A jeho vlastně firma Victoria's Secret do ten první rok udělá obrat půl milionu dolarů. Říká si úžasné, otevře další prodejny. Jenže co se nestane? Ono to po nějaké době jde dolů. Jo? A on v podstatě po 5 letech tu značku prodává tuším za 4 miliony dolarů. Ten člověk, který v podstatě to koupil, tak úplně pochopil, že ten zákaznický segment je úplně kde jinde. Značku okamžitě přidal tam růžovou, zjemnil to, přidal tam lepší luxusnější látky a začal útočit hlavně na ženy. Značka raketově letěla nahoru. Roy Raymond, když zjistil nebo viděl vlastně, že přišel o svůj životní šanci, zkusil to ještě jednou, dvakrát, třikrát. Nakonec v roce 93 spáchal sebevraždu. Prostě holo to neskoušel. Neskusil ty okna, ty dveře. Jo, nejde to tudyhle. Prostě rozdíl mezi ním a tím vlastně Fordem a nebo Tomášem Baťou je v tom, že oni to nezdali. Oni to zkoušeli a zkoušeli a zkoušeli. Zkoušeli to všem možnými způsoby. On ne. Prostě to pak prodal a tím pádem pak prostě bohužel takhle ve 46 letech facha se dokáže. Tak. Teď jsem hodně slibovaných ponožek. Tohle je krásný příklad dneška. Jak jdou úplně nádherně prodávat ponožky. Prostě normálně, já když jsem to viděla, jsem z toho byla úplně nadšená. A to nejsem chlap. Samozřejmě asi chápete, že tohle je většinou zaměřené na pány. Klub pánů z ponožkovic. Každý měsíc vám přijde, když se stanete členy klubu, tak vám přijde úžasná obálka, která už na sobě má takovýhle znak. Já vám to takhle asi pošlu. Takovouhle krásnou obálku, samozřejmě je to teda se samoutkou pečetí. A k tomu je ručně podepsaný dopis v každé obálce. Tak. No, když tak tohle rozdej, prosím tě. I samotné ponožky jsou krásně udělané, to se jmenuje prostě na tomto přímo ta vysačka. A vy jste vlastně v klubu pánu Ponožkovic. Ono se jim podařilo zachytit úžasný zákaznický sortiment. Samozřejmě tím nezajímá to úplně každého. Ale odchytíte část lidí, kteří prostě jsou ochotní bojovat za ten klub. Oni mají takovéhle stránky, kde se vlastně fotí z těch ponožkách na celém světě. Takže to prostě máte ponožka, jak tamhle je u jezera Ontario, ponožka tamhle zase v jiné vlastně části. A pak takové mají vlastně stránky. Jo, ponožka si prohlíží svět. Jo, a třeba náš švagr tento zbožňuje, ten vlastně každý měsíc dostal takové ponožky, s hrdostí nosí on i jeho šéf. Vždycky si povídají o těch ponožkách, jo, ukazuje si zájemně. To samý náš programátor právě, ten taky dostává ty ponožky, to dostává jako zase darem. A všichni jsou vlastně jakoby členy klubu a můžou tam posílat ty ponožky, můžou se s nimi fotit a podobně. Takže tohle je třeba úplně úžasný příklad, jakým způsobem vlastně jdou prodávat ponožky. Ty lidi to nevzdali, přemýšleli, přišli s novým způsobem a ono jim to funguje. Protože všechno směřuje k tomu prodeji toho produktu. Perfektně. Tak. Takže to jsou ty slibované ponožky. To by bylo asi ode mě všechno. Já se jenom zeptám, chcete se někdo něco zeptat? Ne. Tak tím pádem vám děkuju a doufám, že se uvidíme na afterparty. Určitě bude skvělá.